Máte štěstí, protože dnes máme povánoční výprodej. Máme svíčky jak zcela nové, ještě zapalené, kompletně nepoužité, tak máme i svíčky opotřebované. Ale vykupujeme zpátky jenom svíčky, které jsou maximálně do jedné třetiny. To znamená, jak tady vidíte ty tři kameny, tak jenom ten první by mohl být ohřelý. Aby jsme ještě vykoupili zpátky a potom mohli zpětně prodat. Protože naše moto je šťastná svíčka, šťastná rodinka. Můžete si u nás adoptovat ohřelé svíčky. V tomhle je náš obchod unikátní. Tak jo, čím chcete začít? Začneme těmi zapalenými. Jako první vám představím naši ultimátní svíčku. Je to jedna z našich vůbec největších svíček. Hoří až 20 hodin. Je vhodná do všech interiérů i ven. Jenom pozor na děti, aby tu svíčku třeba nestáhly ze stolu, protože je těžká. I když je nezapálená, tak hrozí riziko, že jim to spadne na hlavu. Svíčka je ve skleněném obalu a má i skleněnou pokličku, což je zároveň praktické, protože když je těžká, tak je těžší ji převrhnout na stole, když hoří. A když má tu pokličku a svíčku svouknete, dáte tam tu pokličku, tak se nemusíte bát, že by něco chytlo. Ta poklička to dokonale uhasí. Jmenuje se skleněném obalu. Tahle svíčka je zajímavá svou barvou i vůní. Má víčko. A je zelená. Chci si přitichnout. Voní po mangu. A co to tady píšou? A vodní melon, takový ten žlutý melon. Záleží jenom na vás. Praktické je i to víčko. Tak. Chcete jít na další svíčku? Další tady máme
se jako dekorace. Nemusíte ji zapalovat. Tak, když zapálíte, tak vlastně ten kámen bude zářit. Tady bude takový svítící vůně. Tady žádná není. Chcete se přesvědčit. Tady není přidána žádná umělá vůně. Je to jenom čistý vosk. Podle mě je tahle svíčka hezká.
jsem říct, že tady na Bílé vyhořely ještě svíčky. Máme slavu. Vůně je. A Šeříková. Chcete přičichnout? Patří k podobným vůním, jako byla ta první, ta růžová. Hodně omamná a výrazná vůně. Takže to zapálit jenom na hodinku, na dvě hodinky, aby se vám potom z toho netočila hlava, aby vám nebylo špatně z té vůně. Má tady proužky. Jedna, dva, tři, čtyři, některé jdou šikmu dolů a potom šikmu nahoru. Nahoru a potom dolů a dolů. Vidíte? Asi nejvíc opotřebovaná z těch, co tady máme, z těch pasadových svíček.
Jestli můžete.